Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešní reklamy. Dnes si ukážeme, tento zázračný je Lektvar. Stačí ho jenom vypít. Neváhejte, dámy a pánové, a kupujte tento zázračný Lektvar. Jeden je za pouhých 90 diamantů. Ano, slyšeli jste správně, 90 diamantů. Ale chvíličku ještě počkejte, protože máme pro vás skvělou novinku. Protože když si koupíte dva tyto Lektvary, získáte ještě třetí zdarma, ano. Opravdu, třetí zdarma, no to je neuvěřitelné. To si i hned musíte pořídit. Toto mít takhle doma, no tak tohle to v klidu si můžete popíjet. Dva a třetí si můžete schovat zdarma jako výchlubu a můžete se s ní chlubit, kde chcete, ale pozor, nabídka je omezená a proto kupujte, kupujte, co nejdřív, zatím na skle. Možné vedlejší účinky jsou sucho v ústech, nevolnost, zvracení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace, slabomyslnost, psychóza, bezvědomí, smrt a zápach z úst. Před použitím se poraďte se svým lékařem.